krásné nečekanou schůzkou v dešti nerušené úterý. Moje jméno je Matěj Gregor a vítám vás u 12. dílu Ověřených zpráv. A o čem pak se budeme bavit v dnešních zprávách? Milion chvilek pro demokracii opustil svoji noru a vydal se svolat demonstraci proti ministru Blažkovi. Jiří Pospíšil zachránil demokracii v České republice a zrušil koncert operní pěvkyni Aně Netrebko. Prezident Pavel zavzpomínal na své nesocialistické dětství a promluvil k okupaci v roce 68. Spolek Milion chvilek pro vládní koalici se rozhodl po dvou letech opět uspořádat demonstraci a dát o sobě vědět. Tentokrát to odnesl současný ministr spravedlnosti Pavel Blažek z ODS, který se neodpustitelně provinil tím, že si dal pivo s někdejším spolupracovníkem Miloše Zemana Martinem Nejedlým. Na pražskou demonstraci dorazilo pár desítek lidí a k překvapení všech se zúčastnil také samotný ministr Pavel Blažek, který žádal o vystoupení, aby mohl některé věci objasnit. Svolavatelka demonstrace ho ale nenechala vystoupit. Demokracie prostě platí jenom občas a jenom pro někoho. Mně přijde hrozně úsměvné, jak se snaží spolek, který nás 2 roky zpátky přesvědčoval o tom, ať zvolíme Petra Fialu, že to bude nejlepší premiér, že to bude demokratická vláda, že se změní politická kultura, že budeme konečně patřit na západ, pak na 2 roky zmizeli a dneska se tváří jako ochránci demokracie, kteří vyráží bojovat proti zlému Pavlu Blažkovi, který si dovolil zajít na pivo s nepohodlným člověkem. Naprostá paráda. Nicméně Milionům chvílek se absolutně nedaří. Už před 2 lety odešel samotný zakladatel Mikuláš Minář. Nedlouho poté ho následoval pryč také místopředseda spolku Benjamin Roll, který po Minářovi plnil funkci předsedy, a spolek dneska vede banda neznámých studentů, kteří nikde veřejně nevystupují a nikdo moc neví, kdo to je. Chvilkám se nedaří ani finančně. Za posledních 12 měsíců hospodařili s více než milionovou ztrátou. Hospodaří tak s penězmi, které spolek vydělal v době, kdy ještě pořádal demonstrace Mikuláš Minář. Tehdy to byli údajně pouze dobrovolní dárci, ale spekuluje se, že měli spolku přispívat také někteří politici napojení na současnou pětikoalici. Důkazy pro tohle tvrzení jsme ale veřejně nenašli. Navíc se mi trochu zdá, že na to, že to měl být spolek, který chrání demokracii, tak trochu pošlapává svoje hodnoty. Nedovedu si totiž vysvětlit, proč demokrati podporovali nahrad kandidáta s komunistickou minulostí jenom proto, že byl zvolený proti Andreji Babišovi. Navíc mi přijde zvláštní, že proti vládě Andreje Babiše 2x zaplnili Letnou, k tomu Václavské náměstí, po celé republice pořádali různé protestní akce proti Babišově vládě a teď svolají první sojový meeting až 2 roky po příšerném vládnutí Petra Fialy. Tady mi trošku něco nehraje. No a na to, jak celá demonstrace probíhala a jaká elita se nám tam sešla, to se prosím pěkně podívejte sami. A jak tohle uzavřít? No, já osobně čekám, než se Milion chvilek pro demokracii smrskne do jakéhosi studentského ukňučeného spolku, který už vůbec nikdo nebude brát vážně. Protože když se podíváme na akci, kterou teď pořádali, tak to fakt není ten spolek, který před 2 lety zaplnil Letnou. Jde vidět, že už je to evidentně jenom skupinka studentů, které baví politika a chtějí z transparentního účtu tahat nespočet peněz. Pražští politici v čele s Jiřím Pospíšilem z TOP 09 zrušili koncert operní pěvkyni Aně Netrebko. Teda, abychom byli přesní, ne úplně zrušili, ale vyvíjeli takový tlak na organizátory, že ti se sami rozhodli koncert zrušit a dokonce veřejně řekli, že to dělají pouze kvůli tomu, že je na jejich organizaci vyvíjen naprosto nepřiměřený nátlak. Ten politický tlak byl už neúnosný. Výhrušky nebo návrhy nějakých demonstrací na podporu Ani Netrebko. My jsme chtěli zabránit a zůstat úplně politicky mimo. Ustoupili jsme teda politickému nátlaku vedení města. Média s Jiřím Pospíšilem uváděla, že chtějí koncert zrušit, protože Ana Netrebko je proruská a podporovala Putina. Tyhle věci bych tady rád uvedl na pravou míru. Ano, Ana Netrebko skutečně podporovala Vladimíra Putina v prezidentské volbě v Rusku. Ale bylo to ve stejné době, ve které Dominik Hašek hrál za Spartak Moskva a říkal veřejně, že je v Rusku nejšťastnější člověk na světě. Od té doby Ana Netrebko přijala rakouské občanství, v Rusku už moc nepobývá a dokonce odsoudila válku na Ukrajině. Takže to k tomu, jak moc je asi proruská.
A na straně druhé, i kdyby proruská byla a Putinův režim podporovala do současné doby, pokud žijeme ve svobodné zemi, tak má každý právo si rozhodnout, jestli na koncert některého umělce chce nebo nechce zajít. Neměli bychom tady mít ani Jiřího Pospíšila, ani Českou televizi, ani další pokrytecké politiky, kteří nám budou říkat, na jaké koncerty chodit smíme a na které koncerty chodit nesmíme. To mi trochu připomíná minulý režim, nemyslíte? No a vládě se tak povedlo rozpoutat další kolektivní vinu, před kterou nás ministr Rakušan před 2 týdny tak usilovně varoval. A strašně zajímavé je taky to, že když Jiří Pospíšil byl namočený v kauze Dozimetr a musel vypovídat na policii jako svědek, tak tehdy říkal v médiích, aby jsme nepropadali v pocitu kolektivní viny, abychom ho neodsuzovali a ctili presumpci neviny. Když se ale jedná o ruské sportovce, o ruské umělce, tak Jiří Pospíšil neví, co to znamená presumpce neviny a kolektivní vina je pro něho asi nějaká forma zvráceného náboženství. No a třešničkou na dortu je nejhloupější tweet v historii planety Země, kterým se proslavil Vítek Rakušan. Pojďme si ho přečíst. Rozmohl se nám tu takový nešvar, že prý nemáme odsuzovat kolektivní vinu vůči Ukrajincům, když sami uplatňujeme totéž vůči Rusům. Tak znovu. Pokud se zločinu dopustí člověk, je potrestán člověk. Pokud se zločinu dopustí stát, je potrestán stát. Včetně svých občanů, jinak to nejde. Takže jednou provždy, Péťo, Káťo a vy ostatní, co děláte, že to nechápete, ne, není to totéž. No a vtipné je, že zatímco Česká republika, aby se přiblížila Západu a hájila demokratické hodnoty, zruší ani Netrebko koncert, no tak na Západě Anna Netrebko bude naprosto beztrestně koncertovat dál a je to tak dobře. Proto můžeme Annu Netrebko navštívit ve Francii, v Itálii a dokonce v nejslavnějším operním domu na světě, v milánské La Scala. No, tak tohle by bylo k tomu, jak nás zrušení koncertu vrátí na Západ a k demokratickým hodnotám. Nevím jak vy, ale já mám pocit, že tohle nás vrací úplně někam jinam a rozhodně tam jít nechci. Do celé věci se navíc angažovala ukrajinská ambasáda, která neustále vyvíjela tlak na pražské politiky, kteří neustále vyvíjeli tlak na organizátory koncertu. Evidentně už by ukrajinská ambasáda chtěla rozhodovat o tom, kdo tady může vystupovat, abychom náhodou v očích Ukrajiny nebyli proruští. Nevím jak vy, ale tohle už mi nepřipadá jako moc spojenecký vztah. Tohle mi naprosto přesně připomíná to, co dělal Sovětský svaz v letech 48 až 89. Přikazoval, rozhodoval, ovládal. No a při tom řešení je naprosto jednoduché, pokud vám Anna Netrebko a její koncert připomínají podporu ruského režimu, na koncert nemusíte. Pokud vám Anna Netrebko nepřipomíná ruský režim, ale nebaví vás opera, na koncert nemusíte. Pokud vám Anna Netrebko nepřipomíná pro ruský režim, máte rádi operu, na koncert si můžete zajít. Na neštěstí tuhle otázku už za vás vyřešil Jiří Pospíšil. Petr Pavel promeškal další příležitost k tomu, aby mlčel. A tentokrát to bylo při výročí okupace vojsky Varšavské smlouvy v roce 1968. Tradičně před budovou Českého rozhlasu se rozhodl bývalý cvičený agent komunistického režimu sdělit své zkušenosti s rokem 68 a svůj pohled na věc. Prý nedokázal pochopit, jak nás mohli přepadnout Rusové, kteří nás v roce 45 osvobodili. No, Pavlův životopis vypráví trošku jinak. Pojďme si přečíst, jak se pan prezident v roce 1987 díval doopravdy na okupaci sovětských vojsk. Velký vliv na mé pozdější názory mělo léto roku 1968. Tehdy byli u nás na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu. Právě na kontrastu mezi nimi na jedné straně a protisovětskými náladami na druhé mi otec srozumitelně k věku vysvětlil podstatu situace. Bylo to účinnější než cokoliv jiného a také trvalejší. A posměch ve škole ze strany spolužáků pro mou oblibu našich přátel mě v názoru tenkrát pouze utvrdil. Mimochodem, tenhle skvěle nadabovaný životopis s Zbyškem Pantučkem najdete na kanálu Xaver Life. Odkaz vám dáváme do popisku. Skoro to znělo, že se Petr Pavel k okupaci ve svém životopise moc kriticky nestaví. V předvolební kampani ho tahle otázka několikrát potrápila. Já si myslím, že projev bývalého agenta komunistického režimu a člena komunistické strany je smutným odrazem toho, kde se naše společnost nachází. O okupaci a komunistické diktatuře nám totiž káže člověk, který chtěl komunistickému režimu sloužit, který ho ve svých životopisech obdivoval a který plánoval svůj život zasvětit tomu, aby v komunistickém režimu udělal velkou kariéru. Jak můžeme tomuhle člověku, který je navíc naším prezidentem, vůbec jediné slovo z toho projevu věřit? Já nevím. A myslím si, že to, že Petr Pavel těmhle slovům nerozumí, že to nechápe a že o komunismu neumí smýšlet kriticky, dokázal i tím, že chtěl na ústavní soud jmenovat soudce Roberta Fremra, který posílal nevinné mladé lidi do vězení. Ale o tom už jsme se bavili v minulých zprávách.
Každopádně tvrdé jádro voličů Petra Pavla bylo spokojeno, prý to byl hrdý a sebevědomý projev a prý by to Andrej Babiš dělal hůře. Já už teda nevím, kdy tato posedlost Andrejem Babišem skončí, ale trošku se obávám, že i za 40 let, až nám bude milion chvilek předkládat další lháře a neskušené politiky, budeme doufat, že budou lepší než Babiš. Tohle už je naprostá diagnoza. Na konci dnešních zpráv budu moc rád, když naši další práci podpoříte nákupem na našem pronárodním e-shopu www.pravda-vítězí.cz, kde můžete pořídit trička s českými, moravskými a slezskými symboly. Najdete tam také oblečení z motivy našich velkých národních osobností, jakými bez pochyby byl například prezident Masaryk nebo spisovatel Karel Čapek. Všechny produkty vyrábíme tady v České republice a navíc máte ke každé objednávce dopravu zdarma. Tak budu rád, když ho využijete a objednávkou podpoříte naši další tvorbu. To by bylo z dnešního dílu ověřených zpráv úplně všechno. Nezapomeňte ho podpořit palcem nahoru, odběrem na náš kanál, komentářem a třeba ho pošlete někomu, komu by se mohl líbit nebo mu rozšířit obzory. Já se na vás budu těšit v neděli ve 20 hodin u dalšího živého vysílání a přesně za týden v 8 večer u dalšího dílu ověřených zpráv. Mějte se krásně a ahoj.